Mezinárodní turnaj v házené žen o štít města Chebu. Tradiční svátek rozproudí chebské sportovní publikum od 19. do 21. března. 42. ročník svou účastí ozdobí reprezentační týmy Turecka, Rakouska, Běloruska a samozřejmě domácího Česka. Trenér Bašný má letos k dispozici kompletní družstvo. Pro naši reprezentaci je chebský turnaj generálkou na červnovou kvalifikaci o mistrovství světa v Dánsku. Ve čtvrtek a v pátek se hraje od 18 a od 20 hodin. V sobotu pak od 14 a od 16. Doprovodný program obstará pohár ve vybíjené chebských základních škol, bike show, pohár chebských fotbalových týmů, exhibice moderní gymnastiky i thajského boxu, pohár v házené žaček a mistrovský zápas chebských žen. Přijďte podpořit české házenkářky do haly Lokomotivy na turnaj o štít města Chebu.